Milí studenti, naučit rozpoznávat identifikátory mezi nalezenými výsledky nebo ve vyhledaných dokumentech můžete také váš internetový prohlížeč Mozilla Firefox nebo Google Chrome. Návod na jejich jednoduchou instalaci najdete přímo na stránkách Citace Pro. Po instalaci se vedle adresního řádku objeví šikovné tlačítko, které na stránce rozpozná všechny ISBN, ISSN nebo DOI a doplní zbývající informace o dokumentu do vašeho účtu.